Tak já jsem na vaše gusto teda asi byl přestávku v divadle. Nebo v divadle? Já jsem po revoluci, po prevratě. Jsem si vlastně, vám dát tu brousek. Jsem si po prevratě povedal, že skončím s divadlem. Ano, já taky. Lebo mě prostě strašně překáželo chodit čítat Ferman. Ano. A já jsem si povedal, že asi budem Ferman písat sám. Sám. No a to se mi celkom darilo, potom jsem založil Radio Twist a 15 rokov... Počkejte, to mi neříkejte, to já miloval, Radio Twist, když začalo, to já miloval. No a 15 rokov jsem ho riadil a seděl jsem tam za tím stolom a pribral jsem asi 20 kg, čo je teda ta negativní stránka. No a za ty roky to jde. Jako ale nechal jsem si film a nechal jsem si televíziu, lebo naozaj si myslím, že to má smysl, protože to po vás zostane. Lebo můžete hrát Richarda III. Dnes večer a vy všetkým se vám to může strašně páčit a o 3 měsíce si nikto z vás na to vůbec nespomene, že byl v divadle. Takže jako to divadlo je také pomíjivé, tak jsem si povedal, že s divadlem si dám pokoj a že budem to robit len jako hobby. Dělali byste si postes, že vás nějak míň obsazujou, nebo že vás neobsazujou tak, jak jste si představoval, jsem někde koukal. Nejen, že jste honorární konzulát, třeba to Radio Twist, já si pamatuju, když to začalo, to bylo úžasný rádio. No, bylo. To bylo v Zamečera, že jo? Ano. A to bylo opravdu svobodný, drzý, zábavný rádio. Ono samozřejmě asi, když Mečer skončil, tak to pro to rádio bylo těžký, protože se změnily ty poměry společenský. A tam to začalo asi drhnout, ne? Ano, tak my jsme mali především za té Mečerové vlády, my jsme se strašně zadlžili, lebo Mečer dal prípis, kterým zakázal všetkým štátným organizáciám prostě s námi spolupracovat. Inzerovat u vás. Staly se také ojedinělé případy, že přišli nějaký podnikatel a povedali, Andy, urobíme zmluvu, my ti poukážeme peniaze, ale pre pána Boha ani slovo o našej firme. Jo, vlastně, což je zvláštní inzerce. To byla zvláštní druh inzerce, no ale skutečně to bylo tak. No a je pravda taká, že keď jsme povalili teda naozaj tu Mečiarovu vládu, tak jsme vlastně ztratili nějak tu hlavnou, tu červenou niť. Jo. A neprišli jsme včas na to. No a vzhledem k tým velkým dlžobám prostě jsme se dostali do takého dost vážného prepadu. No to vím, já jsem koukal, ale ten prepad vy to pořád řešíte, že? Nebo no, řešil jste nedávno ještě. Já řeším pořád. Jo. No tak jak to vzniklo? Vy jste se tam spojil s nějakým podnikatelem, toho pak zavřeli, že jo? A byste měl problémy s jeho dětma, nebo co jsem koukal? A, tak to takový je, tak akciový to hrátky, ne? Ano, no tak to jsou věci, které jsou jako... Takový. Nechce se mi o tom velmi rozprávat, protože to nie je to zaujímavé. To jsou prostě podnikatelské také různé věci, které nikdy nevíte, s kým se spojíte, nevíte, když někdo, najdete někoho a z něho se vykluje prostě darebák, no to se stává. No. Ale to nebyl hlavní problém mojho života, můj hlavní problém byl ten, že jsem stretol prostě, když jsme predávali to rádio, tak jsem prostě stretol velmi sofistikovaných maďarských podvodníků, kteří mali velmi dobré reference, s kterými jsem podpísal zmluvy a ty zmluvy nás pochovali vlastně. Jo. Takže ono to bylo vlastně hlavně tenhle problém s těma maďarskýma obchodníkama? To byl Maďar, samozřejmě, to byl hlavní problém byl s nimi, Maďarsko, americký, taky čudní lidé. No dopadlo to, jako to dopadlo, takže to... No ale tak v Česku vždycky si vás rádi brali jako herce, on tady takový typ moc není, že jo? Všim jste si? Tak pohrál jsem o veľa českých filmoch, chvala no, Bohu, no, ale pořád, že kontinuálně, i když jste byl ředitelem Twistu. Ano, já i když jsem byl ředitelem Twistu, tak jsem si povedal, že teda film si nechám. Aha. A riadiť to rádio se dalo i na dálku, to jako nebyl až taky velký problém. No a oni vám často vytýkají, že jste takový jaksi příliš přímej, což mě na druhou stranu je něčím sympatický, protože myslím, že jak na Slovensku, jak v Česku těch lidí moc přímejch není. Ano, ľudia sa boja. Bojej, no. Báli sa a zase sa boja. A nevím čoho. A vy se nebojíte? A čoho sa mám bať? Já nevím. No to já nevím, já jsem vo věku, kedy můžem zajtra zomrieť. Takže to je úplně to může, ale každý, akorát u nás by to nebylo takový překvapení. No právě, ale... že by to už, že už,
ani o vás, ani on, o mě by nenapísal, neurobili další díl předčasného úmrtí. Ne, to ne. Prostě to je to, jak se řekne, Kraus umřel. No, a ne, takhle, kolik mu bylo? O tak, to už jako tak. Ano, no, tak. To už jsme jako za tragédii, tak. Že jo? To už jsme už se to za tragédiu nepovažuje. Nepovažuje. Alebo teda ne za dlouhodobu tragédiu. V té chvíli asi ano, no ale. Tak. A na druhou stranu, ale tak vy jste ale patřil k těm, který nejdřív na začátku Mečera taky obdivovali, že jo? No tak ano, samozřejmě. Tak víte, ono je to tak. My jsme prostě byli taky trošku naivní chlapci. Mm. A oni, ty disidenti naši, já teda nemám rád slovo disident, ani disidentov nemám rád. A na tu tému bychom se mohli pobavit. A proč je nemáte? No tak, ale to jsou všechno bývalí komunisti, že? Jo, jo. No, jako normální člověk v disentě nebyl, to byli všechno bývalí komouši, kteří prostě v 69. roku jich vykopli zo strany, oni ztratili ty teplé městečka, no tak začali proti té straně bojovat, hej? Ale my jsme proti té straně bojovali už dávno předtím, že? Já vím, nevím, jak na Slovensku a v Česku nebyli všichni disidenti bývalí komunisti. Bylo jich tak Havel nebyl a všichni ostatní byli. Ještě bychom nějaký našli. No tam, tak dobré, no. Dvoch, troch. No, no. No, ale no tak, čtyři, ať nežeru. No, no tak, glob, do, peť. Peť, no. No, ne, ať ale, jsme velkorysí. Ano, no. No. A teraz prostě jednoducho, celá ta záležitost prebehla tak nějak jako velmi čudně a výsledok je ten, který se dostavil. No, ale jsme včera jste byli okouzlený, jakže výřečné. No, ale teraz tyto naši bývalí, tyto naši disidenti priviedli Dubčeka. Áno. No Dubček bol tiež komunista. Áno. Že? Keď môj otec bol v base, tak Dubček bol prvý tajomník komunistickej strany Slovenska. Áno. A oni ho priviedli, lebo ikona, ne? Áno. A Dubček si priviedol Mečiara. Aha. A to sme my mohli vedieť, že Mečiar je nasadený eštebák na to, aby sledoval Dubčeka a ten Dubček, ktorý už pomaličky bol senilný, tak už jednoducho to nerozoznal. Mm-hmm. A on nám doviedol toho Mečiara a ten Mečiar mal školenie KGB, alebo čo, ja neviem, čo mal, to však tu bol. Ale prostě kvalitní školu vzdelání. Tu bol, no. Mohli ste sa ho na to opýtať. Že? Jo. A prostě tak on nás očaril, lebo on, ten Mečiar, on má svoju charizmu. Jo, on působil jednoznačně. On je prostě, on jako, on nás oblbol všetkých, a i mňa. Já jsem s ním chodil na predvolebné mítingy v 90. roku, před volbami, prvými slobodnými. A já, keď jsem vošel do športové haly, tak všetci kričali, Andy, Andy, hurá. To já jsem povedal, nie, to já nejsem tu důležitý. Tu je doktor Vladimír Mečiar. No, mohl jsem si radši nohu zlomit vtedy. No, já vím. No, a prostě, no a potom vzniklo HZDS. Ano. Já jsem podpísaný na zakladající listině, tu je faksimile, takže... Jo, děkuju, no, to jsem chtěl mít. Ano, no. To je. Ale bol jsem v tom HZDS asi len 2 alebo 3 měsíce a potom, keď jsem viděl, kto všetko tam chodí, a som zrazu videl tých ľudí a som spolal, tak pardon, tak odtiaľ to ja idem preč. A hneď som zmizol a okamžite som založil rádio a povedal som si, že to rádio, teda cez to rádio, ja tomu Mečiarovi toto svinstvo všetko vrátim späť. No ja si osobne myslím veľmi neskromne, že nebyť Twistu, nebyť SME, čo bol hlavný opozičný denník, a potom sa pridala Markíza. No bez toho by sme tie voľby v tom 98. nevyhrali. Jo, to je docela dobře možný. No, to, to si myslím. A na druhou stranu, ale tak vy jste ale patřil k těm, který nejdřív na začátku Mečera taky obdivovali, že? No tak ano, samozřejmě. Tak víte, ono je to tak. My jsme prostě byli taky trošku naivní chlapci. A oni, ty disidenti naši, já teda nemám rád slovo disident, ani disidentov nemám rád. A na tu tému bychom se mohli pobavit. A proč je nemáte? No tak, ale to jsou všechno bývalí komunisti, že? Jo, jo. No, jako normální člověk v disentě nebyl, to byli všechno bývalí komouši, kteří prostě v 69. roku jich vykopli zo strany, oni ztratili ty teplé městečka, no tak začali proti té straně bojovat, hej? Ale my jsme proti té straně bojovali už dávno předtím, že? Já vím, nevím, jak na Slovensku a v Česku nebyli všichni disidenti bývalí komunisti. Bylo no, jich tam tak Havel nebyl a všichni ostatní byli. Ještě bychom nějaký našli. No tam, tak dobré, no. 2, 3. No, no. No, ale no tak, čtyři, ať nežeru. No, no tak, glob, do, peť. Peť, no. No, ne, ať tak, jsme velkorysí. No. No. A teraz prostě jednoducho, celá ta záležitost prebehla tak nějak jako velmi čudně a výsledok je ten, který se dostavil.
No, ale jsme včera jste byli okouzlený, jak vše výřečné. No, ale teraz tyto naši bývalí, tyto naši disidenti priviedli Dubčeka. Ano. No, Dubček byl těž komunista. Ano. Že? Keď můj otec byl v base, tak Dubček byl první tajomník komunistické strany Slovenska. Ano. A oni ho priviedli, lebo ikona, ne? Ano. A Dubček si priviedol Mečer. Aha. A to jsme mi mohli vědět, že Mečiar je nasadený eštebák na to, aby sledoval Dubčeka. A ten Dubček, který už pomalečky byl senilný, tak už jednoducho to nerozoznal. Mm-hmm. A on nám dovědol toho Mečiara a ten Mečiar mal školeně KGB, alebo čo, já nevím, čo mal. To však tu bol. Ale prostě kvalitní však, vzdělání. Tu bol, no. Mohli jste se ho na to opýtat. Jo. A prostě tak on nás očaril, lebo on, ten Mečiar, on má svoju charizmu. Jo, on působil jednoznačně. On je prostě, on jako, on nás oblbol všetkých, a i mňa. Já jsem s ním chodil na predvolebné mítingy v 90. roku, před volbami, prvými slobodnými. A já, keď jsem vošel do športové haly, tak všetci kričali, Andy, Andy, hurá. To já jsem povedal, ne, to já nejsem tu důležitý. Tu je doktor Vladimír Mečiar. No, mohl jsem si radši nohu zlomit vtedy. No, a prostě, no a potom vzniklo HZDS. Ano. Já jsem podpísaný na zakladající listině, tu je faksimile, takže... Jo, děkuju, no, to jsem chtěl mít. Ano, no. To je. Ale bol jsem v tom HZDS asi len 2 alebo 3 mesiace a potom, keď jsem viděl, kto všetko tam chodí, a jsem zrazu viděl těch lidí a jsem spolal, tak pardon, tak odtiaľ to já jdem preč. A hned jsem zmizol a okamžitě jsem založil rádio. A povedal jsem si, že to rádio, teda cez to rádio, já tomu Mečiarovi toto svinstvo všetko vrátím späť. No a já si osobně myslím velmi neskromně, že nebyť Twistu, nebyť SME, čo byl hlavní opoziční denník, a potom se přidala Markýza. No, bez toho by jsme ty volby v tom 98. nevyhrali. Nevyhrali. Jo, to je docela dobře možný. No, to si myslím. To by to, při té vaší svíčce, ta moje prskavka, hele. To je granát proti té vaší. Máte takovou smuteční svíci, já mám granát. Ohňostroj. Já respektuju moudrost starších, tak mi poradte. To není moudrost, to je temperament, jedeme. Mejdán. Život jako mejdán, a ne, že hrajem na Berty Varalos, kdo tu bude do 120, rozumíte? Vždycky říkám, nechodím na večírek proto, abych tam byl co nejdýl, aby byl co nejhezčí. No. To je pravda. No. Ne, tak já si nechám poradit, jak bych to měl oživit. To už je pozdě. Aha. Nejlepší leta jste prošvih, kolik je vám teďko? 35. No, tak to už to váj. To je v háji. A proč jste nezůstal tím brankářem? Takhle, já jsem měl už tu dobu vystudovanou medicínu, když jsem chytal ligu, takže mě postupně začalo být líto toho nevyužít té medicíny, no. No, tak jste mohl později ještě chvíli chytat, ne? Já jsem chytal nějakou dobu, no, 4 roky jsem si tak prodloužil, že jsem ve Skotsku, nádhera. No. A pak jsem teda zaplul do toho medicínského. Víte, že mi přijdete nějaký utáhne? Já jsem. Jste? Z čeho jste urvaný? Tak. Je to přece jenom výdej energie. Co? Práce s lidma. No, tak to máme všichni ten výdej, ale ne, že takový přijdete mi takový utáhne, jako... Tak já jsem celý den se těšil, až tady s váma budu, ale... Jste se tak těšil, až jste se vyčerpal? Nakonec... Nakonec mě to trošku utahlo, no. Jo. No. Já vám pak něco dám. Pijete alkohol? Ne. Ne. Ne, to... Měl byste začít pomalu, no. Teď slyším ty svoje kamarády, co jsme s nima propařili, ne? A určitě dám si, to je ten systém 90-10, dám si občas určitě. 90-10 je to v řešení, ano. Jako. Jo. Jo. No, zkuste to na týden prohodit. Ale, tak ale, ono, druhá věc je, to se vyvíjí, on taky se vyvíjí svět, že jo, civilizace, on no. Ten sex, to už je taky v oblasti hobby. No, možná pro někoho. Počkejte, já nevím, jestli to je vaše, není to vaše? Já vám naleju. Já jsem zdravý, takže to je... Já vím. Nebo furt říká, jak je zdravý, sotva kouká, ale... Tak já mu tady naleju. Ne, ale... Tak ten sex není už to, bylo dřív tajemství a takový intimní a to. Dneska je to jako něco mezi hobby, aerobikem a... No to strašně, si můžete... to strašně záleží, jako co preferujete.
No a to, co preferujete, vy se můžete dneska rozhodnout dokonce pro tu orientaci, třeba ve 30 to řeknete, měním orientaci. No a ve 40 zpátky. A ve 40 zpátky, come back, coming out, coming in. Ano, přesně tak. Všecko jde, že jo? Jasně, to je každý. No pro mě to úplně nepřehledný chvílema. No. No tak důležité je, když víte, jak jste na tom vy, ne? No hlavně doma, že jo? No právě. To, abyste se každý den ptala, no, jak to vypadá, jako... Zbytek vám může být jako... Jestli tu nejsme dva zbytečně najednou, nebo ta... No to je potřeba aktualizovat furt. No, je potřeba to aktualizovat. Přesně tak, to se jmenuje The Dictators, jako pardon, psáno... oni něco nám říkají? Cože? Ne, dobrý, promiňte. Jmenuje se to The Dictators. Ano, čili diktátoři. A on se to píše DCK, jako anglicky prostě. Jako, ano, ano. Jo, tak to nebudem rozbírat. A já už jsem z toho malinko na palici. No vidíte, ale to přitom není tak těžký, ne, na pochopení, ale... Není, ne, já jsem, začal to tak jednoduše, já hračky jednoduše. Bronzový. Jsou to brno a... No, do toho jsou to vibrátory poměrně velký. Do toho jsou to vibrátory, ano. Teď a jsou to ještě diktátoři. Je jednoduchá kritika. No, a vy to se, je možný od vás koupit tohle? Je, ale... Jo? Ano. To znamená, že bych mohl chtít třeba 5 stalinů? No to byste mi asi vykoupil celou kolekci, ale jo, to ale jako limitovaný počet, jo, můžete, ale když chcete, tak můžeme se domluvit. Dobře, dobře. No ne, tak já zatím to neskáním, ale až budou Vánoce, tak se vozím. Nebo tak. To tady k vám, pane. Ne, tak to je kuriózní. A prosím vás, jak ono to je, tak... abych věděl, na který straně mám stát. Takový ty staroprdi to odsuzujou, že jo? Říkají, to je hnusný, ne? Nebo... Kdo jsou staroprdi? Nevím, no takový... Já nevím, ono to je totiž kontroverzní napříč generacema. Napříč generacema prostě jo. Pak zase naopak objevíte lidi, kteří to chápou a kteří to mají. Já bych chtěl být s těma progresivníma, no. Jako já ne, že bylo, že mě bych řekl, je konečně, ale nic proti tomu nemám, jako dobrý, ale... To znamená, jak bych to případně měl obhajovat, že už to není tabu, že jo? Co není tabu? No sex a tak ale víte, vibrátory. Tohle není o sexu, tohle je primárně nějak formulovaný princip, jak funguje společnost, že jo? Že ženský obdivují mocný chlapy a naopak muži zase se jako dokážou zlídnout až onanisticky v nějaké ideologii, takže o tom ta věc. Jo, takhle až no, se to. No. Mám co dělat teďko? No, to máte naloženo do příště. Jak vy to máte? Vy jste vdaná? Podruhý. Podruhý? Mm-hmm. Čili hledáte pořád? Ne, už jsem našla. Už jste našla, jo? Mm-hmm. No takhle, jak dlouho jste teď podruhý vdaná? 4 roky. No tak to už jste našla. Mm. Zkušební doba za mnou. Zkušební doba za mnou. No ale jak vy to máte s tím muža, žena? Jak je podle vás ten moderní vztah? Já si myslím, že právě jako je strašně moc možností. A že ne, ale takový podle vás, moderní, podle... jako v rámci... Otevřená komunikace. Optimálně otevřená komunikace. No tak to je jasný. Si s tím člověkem povídat vlastně. To je no celý. Ne, to je jasné, ale já myslím... A nějakým způsobem spolu vykomunikovat, jak nám to bude vyhovovat, aby ani jeden nežil sebe zapření. Dobře, a my třeba a několik hodin komunikujeme, jako... kdo pojde na nákup třeba. A teď jde o to, kdo na něj má jít, jako vlastně. Jako dávám jako příklad. Já netvrdím, že tam je nějaký pravidlo. Tam není, je to, to mě zajímalo tam právě, jestli jako, taková ta feministka, co žena v žádném případě. Ne, víte, jak já nejsem v tomhle s tom, že bych měla ne. Úplně jako to daný ortodoxně vůbec. Ne, mě to zajímá, jaký jsou každý, trendy. Já si myslím, že trendy jsou právě takový, že spousta lidí si najde svůj vlastní trend, svoje vlastní vypořádání, ale tak samozřejmě nějaký většinový je furt... si myslím, docela staromilský, klasický, patriarchální prostě, a protože to tak i trošičku no, je. Patriarchální už je jo, trošičku. No, jako. Ale kde, prosím, a ne, už tak já nevím, já mám pocit furt kolem sebe, že prostě ty děvčata to... prostě ustoupí radši, než aby jako děvčata ustoupí čemu? Hmm. No tak jako muži svýmu. Jak mu ustoupí? No, že třeba jako radši jako sklopnou podpatky a prostě udělají něco, co třeba nechcou. A to vám říkají. No, to mi říkají. No, no byste musela vidět příčinu, jak to vypadá, že jo? To máte pravdu, no. To zase vám říká, fakt jako... hraje si na chuděru a doma otá za vlasy po pokoji. Ale víte, jo? Co jako... to je fakt, to nevíme. No, to nevíme. Tam je to, klidně to... domácí násilí, ale chlapovi to nikdo nevěří, že jo? No. No. To máte pravdu. Věříte na to taky, že žena může páchat násilí? To je naprosto jasný a většinou ty formy jsou mnohem horší. Mnohem horší, no. Psychologický prostě. No. A prosím vás, díváte se někdy na porno? Studijně? Studijně. No. Tohle vypadá jako rohlík, ale jenom zdánlivě. Jo? Zdánlivě. No to je bageta, ta je dlouhá. Já vím, ale dole to má zase ten uzávěr těch vibrátorů.
No, mě to drží, no. Maminka taky říká, že už jsem to jako zpracovala jednou, tak proč se k tomu tak vracím. Ale... Prosím vás, co máme tohle? Prosím vás, to jsou biče. Já jsem si to myslel. To vypadá, jo, takový dudky jako vlastně. No tak já mám různý varianty. Jo. Jako, no, tohle čili ve vás je nějaký oheň takovýho násilí, jakoby? To je v každém. Jo, no ve mně to není, ale už to nevadí. Ne? No nevím, já jsem to nikdy nevnímal, já když ne? Tohle vidím... No. Tohle je cudný, vidíte, já nedělám jenom cudný. Sexuální. Ne, tohle je hezký, ano, tohle je cudný. Až jsem se leknul, jak je to. Já jsem si všimla. Jste čekal už, jako tohle je jaký cudný. Mrtvý a mrtvější je výborný. Děkuji. To máte doma? To je fotka. Já vím, ale jestli... Mám, ten... no, mám ji ve skladu. To je krásný. Vy se jí doma jiný věci. Jo. Mm-hmm. To jsem já s prvním manželem, ještě v době, kdy jsme nebyli svoji. Ještě když jste nebyli svůj. Ano, to byla moje parodie na takový ty old school manželský fotky, protože když jsem byla malá, mě hrozně děsila u babičky a u dědy ta 100 let stará manželská fotografie, nebo když se brali, jako jo, a když vidíte. A mně se jí líbí to, jak všichni se zbavují červených očí, tak byste si naopak užila. No já jsem si je tam dodala právě, jako to, ten fanatismus toho přesvědčení, jako a no, nemůžete odhadnout, kam to dojde, že jo. No. Ne, to je krásný. Ale podívejme, no. Jo, no. Jo, takhle, on objevil, že je tam jinak, než si myslel, jo. No, to je ona. To je ona? Já myslím, že to je on. Že proto to má takový zvláštní náboj, že on žasne, co to má, jako. To je ona. Ne, to není žádný, jako, to je ona. To by bylo ještě opatrovejš, kdyby to byl to, on. To by bylo, to už to bylo, ale jako prostě úplně jako meta, jako. Jo. Tohle taky dobrý. Tohle je dobrý. Polis, police je krásný. Tohle je krásný. No, to je můj hold trapnost. Čili vy občas vypadnete z toho sexu úplně. Totálně. Já mám, jako, já vám říkám, že to prostě musím dokončit. A... No, tak tohle je zase, to je velký skok, se to jmenuje. A počkejte, jo, to je ale výborný. To je pro prostě úplně odhodlanou pokojnou sebevraždu vlastně. No. To se dá odskočit ano, pořádně. Odpružitá šup a už tady. Jo, ale to je krásný. No, jak se vám to tam zase nadbojilo? No, to je krásný. Děkuju. No. Tohle z toho je, jak se to sakra jmenuje? Časoprostorový paradox, už jsem si vzpomněla. Časoprostorový paradox? Ano. Já mám rád tyhle názvy. Že jo, já taky. Půl hodiny se přišlo, že to je taková vyšší kultura, vyšší umění, no, kolem jdoucí. Že jo, no. Stud, no, jasně. Nebo tohle, co jste řekla, aby to už jsem zapomněl, co jste to říkala? Časoprostorový paradox. To vidí, jenom, aby jsem jako vykompenzovala. A tohle je úplně konvenční na vaše poměry, ne? Že jo? No, to je skoro takovej David, jako takový Davídek. No, to je takovej diskobolos prostě. No, diskobolos, takové. A co taková se stalo, že jste najednou takhle zkonzervativnila? Já jsem dřív byla konzervativní. Jo, vy jste byla dřív takováhle konzervativní. Já jsem se pak odvázala, pak jste se teprve, aha. A myslíte, že za to můžou nějak muži, že jste se trošku rozpoutala? Možná. Jste chtěla říct možná? Možná. Ano. No ne, čili vy jste... No, tak to je prostě... Jste studovala ta otázka, to je ta vaše otázka toho, kdo má nosit ty nákupy a kdo má mít nádobí. Ne, já nedávám jako otázku. Já jsem studovala Umprum, no. Umprum, že jo? Pak jste dělala... Umprum, tak Gebauera. U Gebauera, jo? Ano. Pak jste dělala kamenosochařskou ještě, ne? To jsem dělala předtím. To jste dělala předtím, aha, jo, to střední. No tak vy v podstatě jste v tom fundovaná, takže se můžeme těšit, že budou další kousky, ne? Tak já doufám. A konzultujete to třeba s partnerem někdy? Já vždycky, no jasně. Máte tu otevřenou komunikaci? No tak víte co, já potřebuji znát zpětnou vazbu, já jsem totiž jako jinak, já jsem jako extrovert v tomhle, já potřebuji ty věci řešit s okolím a mít zpětnou vazbu a třeba jako klidně negativní, já si to pak stejně udělám, ale potřebuji si to jako vykomunikovat. No, je vidět, že jste taková něžná, vlídná, že jako, když se vám to nezdá, stejně si to uděláte. Já potřebuji jako vyzkoušet ten argumentační aparát prostě, no. Argumentační aparát, s váma nikdy nemusí být snadná rozprávka. Ne vůbec, to jsem musela argumentační zeptat, aparát, kde jste na to přišla? Já nevím, to se mi líhne v hlavě, tyhle spojení. Jo, argumentační aparát, taky vypadá, že jsme někde u komise rázem. Že jo. A to vás tak napadne z ničeho nic? O to může být taky nějaký onemocnění, ale... To je onemocnění. No, se... Teď kdo to dělá? Pane doktore, není vám blbě? Pan doktor celou dobu drží to srdíčko ještě. A ještě jsem ani neusnul. Dejte sem to srdce, jo, on je ještě vzhůru. Jak je z toho odvázaný, že vydržel dlouho. No. No jo, ono už půjde dada. Ne, tak mě jenom zajímá, jestli jak si, když říkáte argumentační aparát a tak dále, jestli to máte takhle z hlavy úplně, jenom tak z ničeho nic, nebo jo, máte ráda? To je důsledek Umprumky. Umprumky? Tam
Furt se v těchto pojmech pohybujete. No a to chápu, to, taky, aby se nezhoršily slovensko-sejšelské vztahy. Ano. No a chystáte návštěvu premiéra Fica na Sejšelách? Takhle, tak. Samozřejmě s podmínkou, že najdou cestu, jako i Sejšely teda. Termín i Sejšely. Tak zatím teda oficiálně o ničem nevím. Jedině, ne. Že by snad pan premiér chtěl jít na dovolenku, ale to jistě zariadí jeho kancelária bez mojej pomoci. Jo, to by dělali bez vaší pomoci. Divný, ne? Vy jste honorární konzul. Tak to už záleží na jejich vůli, to, že já s tím nemám. Prosím vás, a vy jako honorární konzul, já vím, že to není jako žádná prebenda, to si vlastně platíte sám. Oni jsou rádi, že vás někde mají, že jo? No jistě. A vy to vlastně vyřizujete, a když přijede někdo ze Sejšel na Slovensko, už se to stalo? No tak samozřejmě, že se to stává. Tak se chodí, o něj můžete postarat. Jednak chodí oficiální návštěvy, které musím já organizovat podle protokolu. Potom chodí podnikatelia a momentálně máme na Slovensku 20 studentů ze Sejšel, kteří studují na vysokých školách, a tých mám prostě na starosti. Jo, no. A co přijeli studovat? No medicínu hlavně. Medicínu? Mm-hmm.